Je těch psychopatů teďka víc? Mají více moci? Nebo je to shoda náhod, to, co se všechno děje? Já si myslím, že to shoda náhod není. Já bych vysvětlil dvě klíčové slova. A to je strach a masová mediální manipulace. A na tom si myslím, že to celé stojí. Že tady byl strach ještě před covidem. Obrovský stres, lidi nebyli spokojení se svým zaměstnáním, rozpadaly se mezilidský vztahy, obrovský tak platit hypotéky a různé závazky. A prostě, ale ten strach nebyl pojmenovaný a lidi vlastně neměli vůbec proti komu ho obrátit. Byl to tak, byla v nich jakási, v jejich nitru, jakási úzkost nebo skrytá agrese. Ale oni nevěděli, co s ní. A představ si, že třeba v Belgii, která má asi 10 nebo 11 milionů obyvatel, se ročně skonzumuje 300 milionů dávek antidepresiv. U nás je to podobný. Tady, ale to je do covidu. Do covidu prostě obrovské nadužívání psychofarmak, protože lidi tady žili ve stresu. A teď najednou psychopati v čele těch koncernů farmaceutických, mediálních, banky, tak využili toho už existujícího strachu a vlastně zneužili toho viru. Oni obrátili pozornost těch lidí a ukázali jim, oni dokázali vlastně pojmenovat ten jejich niterný strach a ukázali, za to může covid. To je nepřítel. Toho musíme zničit a povedeme válku proti covidu. A lidi se semkli a teď zaměřili pozornost a teď prostě už víme, co je tou globální hrozbou a máme proti čemu bojovat. Čím se jim ulevilo? Prostě byl nepřítel, pojmenoval se covid. A teď ten dav byl mediálně vybičovaný strachem, mrtvoly, lockdowny, hromadné hroby. Musíme porazit ten covid a vakcínama. Není jiná možnost, prostě jedině vakcíny. Takže tímhletím způsobem oni dokázali zmanipulovat masy lidí na celém světě. Zajímavé je, že se to povedlo v podstatě v jeden moment. V historicky během několika dní všechna světová média začaly pouštět hrůzu.